Vítejte u nového dobrodružství AV Dragonspine Hogwarts Legacy na Nintendo Switch. Tak jdeme se teda podívat za Pierceem Pembertonem. Kterýž to se nachází? Někde. Remove my demiguy statues. Pardon me, sir, but about those curious demiguy statues I've seen. What? Who are you? Why do you ask? They're quite clever. Oh, thank you. A lot of craftsmanship and care went into them. I assume. So you did create them? Yes, I did. It was a ploy to give that pathetic oaf Moon a taste of the grief he caused me years ago. You are the one who's been pilfering them. I am, at the request of Mr. Moon. I received your owl. On your stationery. Ah. Well, fitting Moon would enlist a student. Too cowardly to do it himself. Hasn't changed a bit. Even when we were at school, he was a cowardly bully. Gave me a horrible nickname, which I shan't repeat. I was thrilled when we left school and he seemed gone for good. Then I started seeing him around Hogsmeade. It was too much. Even if I do take satisfaction in that his life's destiny was to be a lowly caretaker. Mr. Moon does a good deal for the school, and he's taught me a lot. He's terrified of those statues. I know. You should have seen his face when that boggart appeared. Oh, priceless. That's when I knew what I needed to do. I simply didn't want to encounter him anymore. So, I shrewdly put a boggart in his path to learn his greatest fear. I then created the demiguy statues to keep him in his place, so to speak. The Moons were inspired play on his name. It worked brilliantly. Until you started clearing them out. The statues are a form of bullying. You're no better than him. Perhaps it's time you both moved on. Fair point, I suppose. If they've terrified him, as you say, he may have learned his lesson. Ravenia. Okay, vzhledem k tomu, že už mám trojku, tak můžu pokračovat v průzkumu všech ostatních zamčených dveří. Tak. Hogsmeade, here I come. Revelio. A teda konce jenom jednička. Alohomora. A hele, koho to máme?
A zrovna tím, že to je jednička, tak tenhle už jsem u sebe mohla mít delší dobu. No, nevadí. Šmejděníčko, jasně. Rebellion. Tady někde byla taková celá ta ulička. Ano, plná domečků, do kterých jsem se zatím nedostala. Je dokonce dvojka? Jsem to nějak flákala. Alohomora. Jsi to tady fakt nějak nechala ležet ladem? Co jsem si říkala, že prostě počkám, až budu mít lepší odemykací kouzlo. Zrovna to vyšlo i hezky, že máme noc. Takže můžu pokračovat tady v narušování demigajzího pořádku. Co tady ještě cinká? Alohomora. Old spout hole Spavin's been Revelio.
Revelio. Tak, jdeme za panem Měsíčkem. A pan Měsíček sedí, tuším, ve škole? Třeba, zkusíme to sem. Mr. Moon, I've learned who's behind the demigod statues. Přítel ze školy. It was a classmate of yours that you bullied, Piers Pemberton. Oh, my unknown! Pigtails Piers! I don't think he likes being called that. Of course he does! Oh, we had such flowing locks. Oh, we used to laugh about them. I laughed the hardest of all. Clever, clever man. I'd no idea he was so devious. I must go and congratulate him. Whatever statues remain seem less terrifying now that I know they were put out by old Pigtails. Continue collecting them if you like. As for me, I'm gonna go and pay a visit to my old friend. Old friend? Tak snad se opravdu rozhodl zakopat válečnou sekeru. Revelio. Něco mi tu zvoní, ale nic nevidím. Tak, jaké jsou další možnosti posunu? Tak. Takže bych to teď viděla, že to necháme možná bez questu. Nebo tady naznačím tohle, jestli mi to ukáže něco, značky něco. Nope. Takže to prostě teďka nechám jen tak. Co je tohle? Tenhle ten, Merlin. A tohle tady. A vůbec. Musím teda najít si tady toho Merlina, no. Tak jo, a někde tady je pode mnou. Je nejenom podivná cestička. Ale zjevně i Merlinova zkouška. I know what that means. Merlin trial. Panenko skákala. Podvodník, největší. Usvědčena. Take it.
Tomb of Treachery. No, asi si počkám na quest. Prozkoumávat hrobky na zdařbu. Se mi úplně nechce, abych tak řekla. Zkusím tady najít něco jiného v okolí, kam bych se tak mohla vypravit. Což by technicky mohlo být třeba tenhle Fluflame. Trolík! Ajaj, já nemám nabito. Já tu mám ještě tak boka, no to jsem si přesně přála, tyjo. Tak, to bychom měli. Další dva duckboky tady do naší challenge. Slyším spoustu divných zvuků. Až lehce podezřelých, řekla bych. Tady už jsem zjevně někdy byla. Tak tady si dáme tuhle tu hádanku.
Thinking in terms of good and evil merely indicates a stupendo. Ano. Jo, a teďka ještě kolem své osy. Zpět. Tak. Velio. Ano, tak zpět. Bych ho měla mít někde. Jo, už. Tak, ještě dvakrát. A s čím vy tady bojujete? Jsou tak poky. Aha. Chce se mi do toho zaplétat? Nechce, ale zase by bylo fajn. Zase by bylo fajn mít pár duckbogů ve sbírce. Dělej, to dáš. Tak. It's shameful what you've done to helpless beasts. Tak, poučery máme. Teď si dáme ty duckbogy, jo? Nebo už jste mi je odpravili? No ale počkej, kvůli těm duckbogům jsem sem šla, ne kvůli vám. Trubky. Tak nic. Co tu máme dál? Výlet podél pobřeží. Tady máme hypogryfa. Značka jednoho. To asi nebude vhodný materiál na šálu. Balonky. Dobře. Perhaps I'll scout around Felcroft for something to poach. Ouch. Jsem se malinko netrefila, no. A navíc mi tu jeden zůstal, nebo ne? Ne. Dobře, pokus číslo 2.
o bezchybný průlet mezi skálou, mostkem. Rebellion. What the hell is that? Hele, není to náhodou náš zámeček? Kde jsi? Nevidím tě. Zase Wiganwelt. Nemůžete mi dát prachy místo Wiganweltu? Když vidíte, že je nepotřebuju. Ano, hopni. Lumos. Revenia. Tak, světlušky mám, a teďka ale ještě ten šutrák. Jo, až tamhle. Dobrý. Lumos. Merlin himself would be proud. Nicméně, tady ta zřícenina vypadá tak jako podezřelé, že bych zkusila najít, jestli tu není někde nějaká ta jeskyně. Ještě bych se technicky mohla jednou podívat do toho návodu k použití. Na to jsem asi nemusela úplně seskakovat, nevadí. Tak. Je to na jihu něčeho. A je tam průchod. Někde pod schody. U zříceniny. Dobře. Schody sice máme, ale žádnou vhodně vypadající jeskyni.
Takže to asi nebude ta správná pevnost. No, ono to stejně bude spíš víc asi tady. Takže jdu sem. Rebellion. Dobře. Takže máme Rolling Stone Trail. Asi to bude chtít něco trošku jinýho. Tyjo. To by bylo blbý, kdyby mi to tady ulítlo. A někdo tu kýchá, asi potřebuje pomoc od bolesti. I heard something. What's this? No. Dobře. Vševidoucí oko. Dvojkový zámek. Stůj. This could prove dangerous if I'm not careful. Revelio. Rebellion. Počkej, nebyl tady někde ten stůl? Tady.
No jo, jo, já si nejdřív odemknu tohle. A pak se tady budu zabývat nějakým úložištěm. To máte z toho, že kradete cizí pokrm. Aha. Tak tady si to pojistili, aby se tam nedalo dostat. Tak, to máme první. OK. Tady tuším zradu. Cože? Už mám se plno. Ale tohle mi to ještě vzalo. Tak fajn. Jo, tohle musím teda nejdřív asi nějako spálit. A teď to půjde vytáhnout. Ano. A dál. Dobře, tak tohle asi nebude skákací díl. Jo, ale můžu si ho vytáhnout a pak na něj skákat? Třeba? Ano, v podstatě takhle nějak jsem to zamýšlela, ale proč mi tam nechceš najednou vyskočit, holka líná, to nechápu. A, tak ještě kousek. Takže to necháme tady. Dobře, už jsi našla svoji polohu, bedno. Tak. Hurá. Občas si říkám, ještě, že to není na čas. To bych byla taky asi lehce v pytli. Třeba v tomhle. Jo, já mám vlastně plno. Tak, jdeme zase skripovat. Ošklivá rudá Fedora, pryč s ní.
A ještě ošklivější šedivá čepička. Revelio. Jo. Tak, to máme tohle. Tak, teďka teda někudy. Já jsem to možná mohla vzít tam, protože tady je to za... Není to zavřený. Dobře. Zkusím tady souhvězdí. Knowing our meet, he's likely studied here. What the hell? Co je tohle sakra za souhvězdí? Tak. Hydra? A jo, fakt hydra. Tak hele, přistávací plošinka. Tak a můžu zpátky. Zkusím najít teda ty ostatní balóny. I've never been afraid of the dark. A trolík. A nejenom trolík, ale máme tamhle i motýle. Kam pak jste se vydali? Kam až mě to táhnete? Vivarium Landscape Painting. A tady se pro tuto chvíli rozloučíme. Pokračování příště.